Také občané Lovosici mohou zažádat o bezplatný pronájem kompostéru. Město jich bude mít k dispozici celkem 430. 270 občanů, kteří vyplnili loni realizovanou anketu, dostane kompostér automaticky v druhé polovině září. Ta první vlna byla pouhé vyplnění dotazníku a předání dole na podatelně přímo pracovníkům životního prostředí na úřadě. A v to druhé kolečko proběhne podobným způsobem, ale budeme žádat občany, aby tyto žádosti přímo předávali na životním prostředí. Jediným požadavkem vlastně byl trvalý pobyt v městě Lovosice. Kompostéry mohou občané umístit na své zahrádky a zahrady u rodinných domů. Budou nakoupeny z dotace, která byla Lovosicím poskytnuta z operačního programu životního prostředí. Způsoby, jak efektivně nakládat s komunálním odpadem, město hledá dlouhodobě. Biologicky rozložitelný odpad přitom může podle některých odhadů tvořit až 60% z celkového objemu komunálního odpadu, který končí na skládkách. Pro regionální televizi Ústecko Renáta Valešová.